Zajímavá je i vaše advokátní praxe, protože vy jste byl úspěšný advokát. Your law practice is also very interesting because you were a very successful lawyer. Pracoval jste pro velké firmy. You worked for big companies. Ano. Myslíte, že je to dobrá zkušenost pro tu praxi velvyslance? Was it a good experience for your practice of ambassador now? I think there are some areas where the skills are the same. Řekl bych, že jsou určité oblasti, kde se hodí stejné dovednosti. When you're a lawyer, you try to persuade people to accept your arguments. Mm-hmm. You do that as a diplomat. Když jste právník, tak se snažíte lidi přesvědčit pro své argumenty, což děláte i jako diplomat. There's a lot of public speaking and you have to learn quickly about different areas or different fields. Obsahuje to také hodně veřejných projevů a musíte se to hodně naučit o různých oblastech. So I'm doing a lot of those same things now, but almost for free or for much less. Takže teď dělám prakticky totéž, ale skoro zadarmo, nebo přinejmenším tedy za méně peněz. Zaujalo mě, že paní manželka, pana velvyslance, je odbornice v IT. I heard that your wife is an IT specialist. She is. She's actually here right now. Good evening. A je tady s námi. It's a pleasure for us. Good evening. No to by mě zajímalo, jak to mají doma, kdo je tam ten, kdo ovládá počítače. And so how does it work in your household? Who's the one reigning over the computers? It is fantastic for me because I have a help desk in my house. I just pick up the phone. Pro mě je to úplně skvělé, protože mám help desk přímo doma, takže nemusím nikam volat. I'm not very technical. Nejsem technický odborník. But she has worked for some top companies and here in this country she's been a great partner because she is working on many issues relating to science, technology, and especially for education of young girls and young women. A moje manželka pracovala v opravdu skvělých společnostech a i tady vlastně pro mě skvělou partnerkou v tom, že ona se zaměřuje na ty oblasti týkající se vědy, technologií, vzdělávání mladých žen, takže mě tímto doplňuje. Ty seš od jak živa v Národním divadle, teda kromě toho si hrála v řadě další, ale od jak živa vlastně ty seš součást Národního divadla. Součást, to zní hrozně, no ale jsem archiválie. No nejseš archiválie, ale vždycky jsi byla, ale ještě k těm textům, ty si to dřív si vzala ten scénář a přepsala jsi si. To si dělám do dneška. To děláš do dneška? No ano, protože to je takový nějak, jako když si to napíšeš ty slovíčka do takového malinkého textu. Počkej, ty vezmeš ten text z toho scénáře, co dostaneš a svoji roli nebo celý ty části? Ne, jenom svoji. Jenom svoji roli. Narážku tam mám vždycky partnerovu a pak si to tam přepíšu. Napíšeš. Slyšte, slyšte, sestry milé, čekala jsem této chvíle, to je strakonický dudák, no tak to si napíšu. No a pak s tím chodím, mám to v kapse. A učíš se to. No. A když se to pak naučíš, tak tohle odložíš a už mám jako... Mám to v baťohu. Máš to v baťohu. A tam nosíš třeba všechny sešítky s těma rolema, nebo jenom jeden, nebo jak tak, to má? To záleží na tom. No, když je toho víc, toho textu, a ne, máš víc rolí, tak je, no, to je pravda, ale tak jako ještě to podržím v hlavě, tak já už, když se to naučím, tak už to potom nemusím se na to. Ne. No ne, ale že to máš celou knihovničku rolí teda. No. Jo. No. To je zvláštní. No a další věc je, že teda ty jsi v Národním divadle hned začala vlastně jako velkýma rolema, že to nebylo žádný, že by jsi tam učila, ty hned si hrála. To jo, to jsem vlastně měla štěstí. A měla jsi tam někdy takovou jako krizi vůbec tvůrčí? To určitě, no jo. Ano, ježišmarja, by ne. No vlastně takový nelehký nebo období, na který nespomínám úplně ráda, byly vlastně 80. leta, to bylo nějaký takový, vlastně když přestal Macháček režírovat. Takže jsem měla velký štěstí, že jsem s ním dělala tři věci a to bylo takový, že když se člověk, já teď nevím, mám se koukat pořád na tebe nebo třeba... A můžeš se koukat kam chceš, tady máme úplnou svobodu, když je to americký velvyslanec. Dobře, ne, sorry, ale tak jako jenom, že... Víš, tak aspoň předstírej tu svobodu, no. Ne, ne, ne.
ale víš, jako, že tady vidím, že je publikum a vlastně koukám pořád. Ne, můžeš se koukat, kam chceš. Tak, aby to nebylo jako neslušný, že to není i pro vás. Tak, no, co jsem to začala? Kde no, takhle to je. Když jsi měla těžký období, si říkala s Macháčkem, že to bylo dobrý. Že vlastně já jsem měla velký štěstí, že jsem začínala velké role a s úžasnými režiséry, no ale pak vlastně jak přituhovalo, tak vlastně pak ani nemohl moc režírovat Macháček, ani pan režisér Pleskot a tak to byly takové jakoby jalovější doby. No. Jalovější doby, no ale jako vyloženě krizi, to jsi nikdy neměla, do toho ty děláš i dubbing, že jo, bod jak živo. Ano. Rádio. Rádio, taky. Televize, filmy. No tak filmy za tolik moc ne, no, to až teď je na starý kolena, kdy vlastně už je to je fakt jedna z mála výhod toho stáří, že už jakože člověk může ty svý dispozice nebo indispozice, lépe řečeno, líp prodat, víš. Takže prostě, tak už jste prostě počmárané a už ty vrásky a tak a hrajete ty maminky a už taky babičky, víš, no tak to je dobrý. To už je. Zase se zkracuje líčení, ne, že už se nelíčí člověk tak dlouho. Nebo se nalíčíš vůbec. Nebo vůbec, tak já byste přišla, to je dobrý, to nechám. S tím nebudeme nic dělat, to je nejlepší. No ale to mě na té na profesi té herečky přišlo vždycky krutý, ty líčení a i ty kostýmy a tohle všechno. Ty oblíkání, jsou hodiny života, že jo. Ty za to koukáš, tak ale zase podívej. Já normálně chodím úplně tak jako normálně, že jo, ani se nelíčím, ani se nějak neoblékám, jako značkově. Tak já pak, když třeba mám nějakou roli krásnou, třeba královnu, když jsem hrála Alžbětu, no tak jsem si to teprve užívala. Užila, jsem se nemohla dočkat, až budu mít zase nějaký krásný kostým. A ty seš i v soukromém životě takhle vzorná, seš, třídíš odpad, seš skromná. Jo, že jsem si tě dokonce vygooglovala. No. A ty seš, my jsme stejný ročník, víš to? Vy? No a ty furt o mě jakože mladinka. A já jsem mladinka jenom asi o 3 měsíce od tebe. No ale já ti jako mladinký pamatuju mladinko. Jako mladinko. A už říkám, už jsi tu chůzi měla takovou vzornou. Ale já jsem chodila do baletu, no tak tam musíš chodit tak jako vzornou. No ale ty jsi měla všechno vždycky tak bezchybný, žádný problém. Ne, to ne, ale určitě ale, mám. No tak, ale nějakou, třeba nějakou, jak jsi zlozvyk, máš třeba něco, ne? Ježiš, no určitě, no určitě. Tak namátkou. No třeba musím se hlídat, abych se nepřejídala. Jo, no. Jako že bys hodně jedla. Jsem obžera. Ty seš obžera, já jo. Já jsem obžera. No ale hlídáš se tak, že nejseš obžera. Ne, no tak jako, tak to je taková vlastnost, kterou jsem si trošičku vypěstovala, jako už to, jako tu silnou vůli, protože já jako dítě fakt, to bylo problém. Vánoce, to byl problém. To mám do dneška. No Vánoce. Tak já už jsem se tak nějak vychovala, ale fakt, jako já jsem to milovala, všecko to jídlo, dokonce i od mýho tatínka, jedinkrát v životě jsem dostala nařezáno a to bylo kvůli řízku s bramborovým salátem. Za to se u vás mlátilo? Ne, a ale, co si provedla? Ale víš co, naši chtěli jít do divadla, to si pamatuju, to tady hostovali Angličani v roce asi 64, nebo tak to bylo, jak Shakespeareovská společnost, a naši na to chtěli jít. A já jsem měla být doma v 6, aby to stihli od 7. Mm-hmm. No jenomže ta návštěva, kde jsem byla na té návštěvě, tak oni slibovali, že bude bramborový salát s řízkem. Jo. A že nemůžu odejít dřív, že jo. No když to je špatná vlastnost. Ty máš zážitek, teda, prosím tě. No takže ty si kvůli řízku. No tak já jsem kvůli řízku přišla pozdě. Naši pak běželi do toho divadla, maminka vypadla z tramvaje, to mohlo být docela jakože dramatický konec, protože naskakovala do tramvaje, neuměla to, že jo? No, tak ona prostě nebyla zvyklá, že jde pozdě? No taky ne, my jsme vzorná rodina. No, tak prostě. To je ohromný, že jste přežili. No a tak já potom jsem přišla, a teda já jsem šla spát radši, protože jsem cítila, že budu asi nějaký průšvih. No a byl, no, protože táta fakt mě dal jako řemenem, no. Za tohle? No, no ty tak jsem prostě jsem neslíbila, nedodržela jsem jako slib, že jo. Já vím, no, ale kvůli řízku, to bych nepřežil. Mockrát mrtvej. No, mockrát mrtvej. Ale a to jsi mi teď jako řekla, jako, že teda tvůj zlozvyk je, že by se trošku přejídala a... Ale no tak určitě nějaký mám strašný temný stránky, no, ale ty chodíš ale ty tady nebudu. Text umíš, že jo, v práci. Hele, ale to je hrozný, mám takovou image pak takovýho... No nemá, tak já tě tak znám a vždycky jsem si říkal, přece musí mít nějakou chybu. A ještě jsem...
Osmikává, většina lidí chodí celou noc. No. Ale nejlepší věc, co se mi přihodila v Římě, vlastně v celé Itálii se mi staly dvě dobré věci. Jedna byla, že jsem vyhrál na hracím automatu 80 euro. Jsem tam to všichni hráli, tak jsem si tu bednu chtěl zkusit, tak jsem tam hodil euro a vypadlo jich 80 na mě. Jsem se ještě pochlubil hostům té kavárny, kteří úplně nebyli přátelští potom, tak jsem si zbalil peníze a rychle jsem odešel. A druhá věc byla, že když jsem přišel do Říma, tak to lidi z turistické informační kanceláře tak šokovalo, ten můj příběh, že mi dali za odměnu lístek na ten turistický autobus, který mě provezl celým tím Římem. Jo, takže jste ho viděl. Já jsem to dvakrát, to kolečko dokonce. Dvakrát. Že jste si jel 8 kafíček, dvě prohlídky Říma. Přesně. Nemusel jsem už nikam chodit. A zpátky pak jedete nějakým dopravním prostředkem. Zpátky jsem jel autobusem. No ale pak jste měl další cestu, to tady máme taky. No tohle není ono, ještě počneme další. Tam byla jedna. To taky není ono. Já to možná řeknu i bez mapy. No tak to řekněte bez mapy. No tady to je do Jeruzaléma. To je do Jeruzaléma a jenom její část. Každopádně o rok později jsme se znovu sešli s Michalem a... To už mu nebylo vedro, Michalovi. To už mu nebylo vedro a... Michal vystydnul. No, my jsme to vedro zohlednili a řekli jsme si, že by bylo teda dobré dojet k severnímu moři. Že jako severní, takže tam asi takové vedro nebude. Takže se svlažíme. Tehdy se Michal ode mne znovu odpojil. No byla zima, ne? No, ono ho bolela kolena. Já jsem si totiž půjčil kolo od svého otce a Michal si půjčil kolo od své sestry. A... Nepřenastavil si to sedlo, takže ho začala bolet kolena a tentokrát se ode mne Michal odpojil v Praze Davlích. Už jo. Vypadá to, že Michal je při smyslech. Jako. K severnímu moři jsem nedojel ani já. Já jezdím bez mapy, nebo chodím bez map většinou. A proč? Je to dobrodružnější. A já no to stejně, určitě. Já je stejně neumím moc používat, ty mapy, takže... Jo. No tak jsem dojel k moři Baltskému. Aha, no, takže jste dojel k jiným. Jak jste to zjistil, že jste u jiného moře? Bylo tam víc důchodců toho Bylo tam víc moře, teplejší. Jo. Čili to jste vyrazil teda k severnímu moři a dorazil k Baltskému. No a pak jste tady šel pěšky do Jeruzaléma. Pak jsem šel pěšky do Jeruzaléma. Zase z Budějovic? Šel jsem z Turecka. Z Turecka. Původně a do Turecka jste dojel? Do Turecka jsem dojel za dramatických okolností trošku, ale nakonec jsem se tam dostal. Prošel jsem pěšky Turecko, jak můžete vidět na té mapě. Ano. Mimochodem, já na to nemám autorský práva, na ty mapy, co jsem vám poslal, tak doufám, to že... Nevadí, to nevadí, tak to pak vysvětlíte na okresku. No a... Mám se to zdá super, tak si trkat s kozou. No, realita je taková, že jsem ho pak vystřídal v tom. Jako, že bych po večerech... Máňo, pohodě, ale ještě... Nevím, já jsem spíš na ten internet. No, tohle je vaše bydlení teda? Ne, tohle to je od Michala Kubaly. Když jsme šli do Říma, on si Michal jako liboval v těch skautských dovednostech, které ani jeden z nás dvou neměl. Takže zrovna tady zjistil, že není dobré si stavět přístřešek v prohlubni. Jo. On se ještě smál, že to bude mít jako v houpací síti, jak i v té prohlubni, a pak se přestal smát nad ránem a vetřel se ke mně do stanu. Tam myslím, že máme i společnou fotku, tady jsme se loučili. My vlastně, ani já, ani Michal jsme nebyli úplně nadáni pro to, abychom někam chodili. Já se docela těžko učím cizí jazyky, třeba frázi prosím a děkuji jsem se v Turecku naučil po 2 týdnech až. A jediné, co jsem se naučil, je čaj, protože ten se tam řekne čaj. Jo, tak to jsem si osvojil rychle, navíc jsem to tam slýchal často. A no, takhle to vidíte. To je vaše benzínové stanice jsem tady spal. Mě pozval majitel té benzínové stanice, že tam můžu spát. A dokonce o tom informoval zaměstnance, takže když ráno vytírali tam, tak mě obetřeli velice s respektem. Já jsem se zbudil a ta dáma se mě přišla zeptat, jestli si nedám snídaní. No a tady snídáte pěkně. No a rád bych poukázal, že ten muslim, který držel Ramadán a nesměl sám jíst přes den, tak mi připravil snídaní a dokonce ještě křížovku mi tam připravil, kdybych si chtěl poluštit vlevo dole. No ale tak to je ohromný, super. Ne? No a lýtka tam byla hezky vidět, jak se mi rýsují. A tohle... No tak jak si s nima povídáte, když říkáte, že máte problém se učit ty jazyky, tak tady to je v Turecku nebo kde? No je to komplikovaný, my se vlastně jako moc nerozumíme. Hodně ten smích tam hraje roli, jo. Oni vždycky si na mě ukazují a smějí se. Občas si říkám tak, kde se naučili česky, že se smějou mým vtipům. Ale aby na ně myslím, mluvíte tvrdošině česky? A oni na mě turecky a nějak to jde. Já jsem se pár frází pak naučil a... Tohle třeba byli řidiči autobusu, to byli nejveselější lidi, jaký jsem kdy viděl. Já jsem se ptal, jestli je baví jejich práce. Ten pán mluvil anglicky dokonce. A on říkal, že to je super práce. A vlastně každý v Turecku vám řekne, že jeho práce je ta nejlepší na světě. Jo. Prosím vás, no a vy teďko vlastně jezdíte po Česku s tím vaším stand-upem, jak říkáte, a popisujete ty zážitky z cest.
A lidi vlastně si na to koupí lístky a vy to tam teda vyprávíte. Vy vyprávím. To znáte asi ne z praxe. Já to znám, no. Já tam vyprávím akorát, že já nikam necestuju. A já taky ne, to je stažený z internetu. A tohle to... Našrouboval sebe. No, ale tak tohle nejsou vaše fotky. Ne, tohle to většina, je. No, už tam jsem a tohle odpočíval. Je, kde, že tam máte křeslo třeba? No, připravili. To je, já nemám ponětí vůbec, já většinou ani nevím, kde jsem. Já, jakože vy zapomínáte možná, jaký je to chodit bez mapy. Já jsem si přinesl jedinou mapu, co jsem za celou cestu Tureckem vyzískal. To je mapa, kterou vydal výrobce cigaret, aby ukázal, kde všude jsou památky, které sponzoruje. Jsou dvě jenom a ta mapa je v měřítku 1:5 milionů. Jeden centimetr na mapě je 50 kilometrů ve skutečnosti, tak jo. Podle tohohle jsem a prošel podle to Turecko. Jste prošel. Nenatrhněte mi ještě víc. Ne, to bych nerad, ale koukám, že si to vyznačíte precizně, odsuď sem. Tak, abyste v tom neměl čurbes a jdete. Já vlastně mám výhodu, že já jsem zatím vždycky šel na jih. A to je hrozně jednoduchý chodit na jih. To stačí, aby člověku pořád svítilo slunce přímo do obličeje. Ano, to je pravda. A vidí. A vy teda nejste takovej ten typ, co má ty zálesácký nože a ty výbavy a vařiče. Já bych hrozně chtěl, ale já jsem spořivej člověk, ale je to hrozně drahý, ta zálesácká výbava. Vy jste spořivej, jo? Já mám zálesácký nožík po mé babičce, perleťový, takový jako... To asi netušila, kam s ním půjdete všude, ale... Dobře, čili vy nejste na ty výbavy babička takový... Babička s ním ořezávala tušky, ona byla učitelka. No ale dneska je to outdoorový vybavení ohromný. Vlastně nejvíc high-tech věc, kterou sebou mám, je MP3 přehrávač. A hodně poslouchám hudbu po cestě. Jo. Takže no, třeba Boba Dylana, Johnnyho Cashe, Elvise Presleyho a ještě bych rád poslouchal příští rok Shapira, kdyby to šlo domluvit. Vy nahrál desku. No a čili vy si dáte tohle, jdete, pak se najíte, no a tak nějaký peníze utratíte, ne? Tak nějaký peníze utratím samozřejmě, to, ale je to pro mě levnější, než být tady vlastně. Tam není tolik lákadel po té cestě, že jo? No a co děláte tady, prosím úplně vás? Nefrčí. Vaše produkční je pozvala. Ne, myslím jako... Já myslím, jako v Česku, co děláte. Máte zvláštní způsob uvažování, to je ohromný, že jste se v pořádku vrátil. Já už jsem viděl, že tam si ochranka, že tam vzadu už si kasal kalhoty a šel pro pepřový spray. Tam Američani asi svlíkají podezřelí, ale... ne, ale myslím, jako co tak, když jste studoval žurnalistika, už jste to dostudoval a děláte tam, co studujete. Můžu to vysvětlit, jak je to? Můžete. Když jsem se to ptal, tak je pravděpodobně, že budu chtít, abyste to asi vysvětlil. Já jsem pozítří měl mít státnice a nakonec k těm státnicím jsem nemohl jít. Mně chyběl poslední předmět, který jsem nesplnil. My v Brně máme dva povinné tělocviky. Já jsem si jako druhý zapsal pěší turistiku a já jsem nedostal zápočet, takže... Tak jsem nemohl jít ke státnici. A proč jste ho nedostal? Já bych byl rád, kdybychom to nechali na té rovině, že to je vlastně hrozná křivda, protože... Já se za to můžu sám, on byl takový víkendový kurz, na kterém jsem měl být, jo, děkuju, tak já to vám zase... nechám, abyste nepřišel od cestování. Jsme měli takový víkendový kurz a já jsem tam nemohl jet, protože jsem měl nějaké projekce, tak jsem se omluvil a tajně jsem doufal, že se mi tam zazelená na základě těch okolností a... Nezazelená. Když studijní referentku jsem podplatil dvěma lístky na svoji projekci, když jsem si registroval státnice o 14 dní později, možná jsem měl to též udělat s tou paní, co vyučovala. A prosím se, co tomu říkají rodiče nebo rodina, když takhle cestujete, nemají obavy o vás? My spolu tolik nekomunikujeme, když jsem na těch poutích, já vždycky jenom posílám SMS-ku matce večer, že jsem v pohodě a pak čas od času jdu do internetové kavárny a pošlu mamince pár fotografií a tomu říkám promo fotky pro mámu. Že vždycky vyfotím hezké fotografie a ty pak pošlu matce, abych ji úplně idylicky vylíčil, ano. Jaké je to krásné jít 40 km denně ve 40-stupňovém vedru. Ano. A teď rodiče začali chodit taky. Oni už byli v Santiago dvakrát a před 14 dny se vrátil můj bratr. Taky byl v Santiago? Taky byl v Santiago. Čili vy už tam máte pěšinu vyšlapanou. A dobře, ale tak... Jenom bychom to shrnuli, vy jste byl v Římě, v Jeruzalémě. Santiago de Compostela. Santiago de Compostela. U Baltského moře, bohužel. U Baltského moře při cestě k severnímu. Já jsem rád, že jsem neskončil třeba u pana Šípa, když jsem šel k vám. No, to taky vyhrozilo. A teďko máte teda něco naplánovaného? Nějakou cestu? Ano, určitě. Mě hrozně láká jako ještě větší exotika, že bych si vybral nějakou cizí zemi.
překvapivě. A něco třeba dál ještě než Slovensko, tak jako mimo Evropu možná. A tvrdil bych, že jsem první člověk, kdo tu zemi prošel pěšky. Takže si musím zjistit, která taková země je. To už někdo prošel pěšky. Kolumbie. Jsem zjistil, že v Kolumbii, když jsem hledal zprávy, tak tam bylo jenom o těch drogových genzích. Ale nic o tom, že by tam někdo chodil pěšky, tak bych to možná rád zkusil. Tak on tam někdo chodil pěšky a neví se, kam došel. Možná i ten kokain vlastně, že jo, jak se tam vyrábí. Tam se to možná znáte z branče. Já tam mám sestru, takže ta nedoporučuje tyhle procházky, ale proti gustu žádnej disputa. No ale moment, no, ale taky budete muset tady třeba chodit do práce, tak ono se to bude křížit potom po těch studiích nějak s tou prací, nebo že byste popisoval cestopisy, to by šlo? No já v to tady doufám, jo. Já jsem teď vlastně jsem měl už 30 projekcí, přišlo už 6 tisíc lidí za 2 měsíce a máme naplánované, je tvůj hrozně dobrý kamarád Martin, který mi dělá manažera. A teď se mu stala taková, oni ti teď zabírají Martiny na kameru, já jsem to viděl v backstage, tak se usmívej. Martinovi se narodilo dítě před týdnem, takže vlastně z toho máme oba strašnou radost. A proč vy taky? Zjistili jsme, že to ještě nevíme, jestli ten kojenec není váš, když se občas u vás nějaký jo, dítě dobře, objeví. Tak takhle pokračujte, co jste chtěl vysvětlit. Takže jsme zjistili, že ještě nám to pomáhá domluvat další termíny, že říkáme, že Martin teď potřebuje si vydělat na kolébku, tak to dáme i na ten soucit. Možná no dobře, no ale tak jakože teda myslíte, že byste také cestoval a vlastně těma projekcema, jak vy tomu říkáte, že byste se mohl vlastně... Píšu knihu ještě pro nakladatelství velké, české. Nakladatelství, které mě inspirovalo svými dobrodružnými knihami vlastně k tomu cestování trochu, i když největší inspirace pro pěší poutě pro mě vycházela z časopisu Ona dnes. Mm-hmm. Tam byl článek od vozíčkářky, která jela na vozíku do Santiago de Compostela. Mm-hmm. Jsem si říkal, že bych to taky zkusil, že bych teda šel, že bych nejel. A bylo to super, takže Ona dnes vlastně stála u zrodu toho všeho. Vás a ona, je nějaká ona ve vašem případě, která s váma třeba jde aspoň kus, nebo? No, vlastně, tak já je jsem to si problém teď, trošku, že jo? Musím jí to vysvětlit, že ano. No ne, ale je to trošku uvidíme, problém. Jo takhle, že by chodila se mnou jako na poutě. No ne na poutě, tak jestli máte vztah s nějakou partnerkou, tak je to trošku problém, že vy pak, jak dlouho to trvá taková jedna cesta? Tak 40 dní. 40 dní, no tak pak, když řeknete pá, já si skočím do Říma a vrátím se na podzim, tak to jako... No a máte takovou nějakou partnerku? Já teď přemýšlím, co nejvíc zvýší moji hodnotu na trhu s ženami. Jak se vůbec cítíte na trhu s ženami? Je to hrozně specifické. Jak se tak cítíte jako na trhu s ženami? Je výhoda, když jsem v té televizi, že mě tam zamaskují, to si vždycky užiju tu hodinu hezké pleti. Pak jdu někam do baru. No. Ne, to ne úplně. Je to v pohodě asi. Je zvláštní, že ono to nikdy nikoho nezajímalo moc, že jsem vlastně byl trošku vyšinutý, takový jako magor, že to dělám. A najednou to lidi začalo zajímat, když to začalo zajímat ty lidi z televize. Tak najednou jako, to je super, já bych taky chtěl... Ano, protože když se stanete profi magorem, tak už je to jako profesor. To pak už je něco, to je roztomilej ten člověk a to už ho mají lidi rádi, to je právě dobrý. Čili na to byste sázel trošku teď, pokud jde o ty Ona dnes. Já to vlastně musím uvést na pravou míru s tou slečnou. Teď jsme byli v Beskydech na víkend s takovou slečnou, se kterou jsme pěšky. Se zblížili. Udělali jsme tam tu sérii testů, výstup na Radhošť, za deště 24 kilometrů. Sledoval jsem životní funkce, náladu, emoce. Jo. Vy jste si testoval jako mobil v podstatě. Ukázalo se, že spolu chodit můžeme. Můžete. Teď spolu budeme trávit víkend v Ostravě. A to bude další testovací víkend. Bude druhé kolo. Teď si myslím, že si mě bude testovat Kristýnina matka. Já se toho trošku bojím. Ona je poloviční Řekyně. A cítím tam jisté nebezpečí. Kdyby třeba přišla řeč na Kypr nebo tak, tak aby...